Můžem. Bere mě to, když mluvím jakože víceméně takhle, ale... Jo, ukaž zkus, říct něco. Ahoj, Ana, bla, bla, bla. No jasně, no, bere tě to krásně. Ahoj a nazdar všem posluchačům rádia... Počkej. Ne, co mám dělat, do piči. Ahoj a nazdar všem posluchačům rádia Color. Ahoj a... Mimi, mo. Tak počkej, chvíličku. To je ta chvíle, kdy to nejde. Ten kurva nečím na sebe. Ok, tak jo, jsme v rádiu, jo? Takže. Jsme ready? Dobré, zkus něco říct. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, mm-hmm. raz dva. Tak můžem. Ahoj a nazdar všem posluchačům Rádia Color. Za celou skvělou partu kolem divadla Druhý pád vás zveme do divadla Druhý pád. Ano, toho divadla bez vstupného. Jsme v Brně. Můžete se na nás mrknout na... Jsme v Brně. Můžete se u nás mrknout na parádní divadelní kousky. A pak s námi zakalit. Nebo se mrknout na nějaký béčkový biják. A pak s námi zakalit. Nebo se zadara vylejt na vernisážích. A tak dále. Jsme na Jana Uhra 11 v Brně pod kavárnou Soma. Program i způsob rezervace místa na špíl si najdete na naši... Jsme v Brně. Můžete se u nás mrknout na parádní divadelní kousky. A pak s námi zakalit. Nebo se mrknout na nějaký béčkový biják. A pak s námi zakalit. Nebo se zadara vylejt na vernisáži. A tak dále. Jsme na Jana Uhra 11 v Brně pod kavárnou Soma. Program i způsob rezervace místa na špíl najdete na našich stránkách iipad.cz neboli doubleipad.cz. Těšíme se na vás, divadle Druhý pád. Nejlepším divadle. S troškou nadsázky. Ale jenom trošku do píči, kurva, to bylo tak dobrý, vole. Už vidím to na Facebooku, jak teda máš na Facebook, ty kundo. Dám. Jasně, že jo. Narovnej se. Ahoj a nazdar všem posluchačům Rádia Color. Promiň, jsem to držel blbě. Já jsem to řekl blbě. Program i způsob rezervace místa na špíl najdete na našich stránkách iipa.cz neboli double iPad. Kurva, co? Dobré, jedem. Ahoj, a nazdar všem posluchačům. Musím začít sticha. Ano. Tak jedem. Ahoj a nazdar všem posluchačům Rádia Color. Za celou skvělou partu kolem divadla Druhý pád vás zveme do divadla Druhý pád. Ano, toho divadla bez vstupného. Jsme v Brně. Můžete se u nás mrknout na parádní divadelní kousky. A pak s námi zakalit. Nebo se mrknout na nějaký béčkový biják. A pak s námi zakalit. Nebo se zadara vylejt na vernisážích. A tak dále. Jsme na Jana Uhra 11 v Brně pod kavárnou Soma. Program i způsob rezervace místa na špíl najdete na našich stránkách iipad.cz neboli doubleipad.cz. Těšíme se na vás, divadle Druhý pád. Nejlepším divadle. S troškou nadsázky. Ale jenom trošku.